Dobrý den vám všem, jste na správných adresách, protože právě teď začíná online přenos předávání cen nadace České spořitelny. Je to nejvýznamnější, bych řekl, nejvlivnější český sociolog Dan Prokop. Petra Mazancová, další laureátka ceny nadace České spořitelny. A tak tím oceněným je pan Josef Prokeš, který je pro mě osobně velkým hrdinou. Česká televize zastoupená generálním ředitelem Petrem Dvořákem.